Ahoj děti, pojďme se dnes podívat na stranu 53, která je nadepsaná D9 a začneme prvním cvičením. Otevírám první cvičení a vy už mezi tím, ano, jste začali číst zadání. Tak si ho přečtěte. Použij do počítadlo, spočítej a napiš. Tak nevím, jestli ještě někdo bude potřebovat to dopočítadlo, ale pro jistotu si ukážeme tenhle ten příklad 11 a kolik chybí do 18. A ještě si myslím, že si připomeneme tady něco z toho třetího sloupečku. Takže pojďme na to dopočítadlo. Ten první příklad 11 a kolik chybí. Do 18. Tak jaké máme možnosti? No, samozřejmě, na dopočítadle si to znázornit. No, tak 11. To musím složit z 10 a 1. A kolik chybí mezera do 18. Tak můžu to vyřešit pouhým doplněním. No a kdybych to chtěl vypočítat, tak si můžu pomoci úvahou. Že tohle mohu otočit jako dominovou kartu a výsledek se nezmění. Když si to znázorním, tak jenom to je vlastně 18, ke kterému číslu tady, ke kterému číslu, přidám 11, abych dostal 18. A takhle jsme znázorňovali odčítání. Takže já si mohu pomoci příkladem, 18 minus 11 a to se rovná tady těch 7. Tak, takže se vrátíme sem. A tady mohu naznačit, že pokud bych si chtěl pomoci výpočtem, tak si pomohu takhle zezadu odčítáním. Tak a já si tady dám tu sedmičku. Tak a tady ke kterému číslu přidám jedničku, abych dostal sedmnáct. No tak to se tady tohle dáme pryč. To je jednoduché, ke kterému číslu přidám jedničku, abych dostal sedmnáct. Tak, abych si to mohl lépe znázornit, tak provedu tu záměnu jako na té dominové kartě. Otočím to. Takže jedna a veliká mezera, kolik chybí. Do sedmnácti. Takže takhle tady můžu něco naskládat, ale daleko lépe se mi to bude počítat takhle, ke kterému číslu dostá, přidám jedničku, abych dostal 17, protože tady si velice rychle mohu pomoci 17 minus 1 rovná se 16. Že tomu tak je, 16, 10 plus 6 a přesně to zaplnilo. Tak se vrátíme sem a tady si dáme 16 ku a znázorním tady že si mohu takhle zezadu odčítáním pomoci. Tak, to je něco na úvod, a já si myslím, že ten zbytek už zvládnete sami. Přerušte si, prosím, video, dopočítejte a potom se podíváme a porovnáme si řešení. Výborně. Takže tady jste si mohli a nemuseli pomoci dopočítadlem. Mohli jste to počítat různým způsobem. Takže 12 a kolik chybí do 19? Kolik? 7, dobře. 14 a kolik chybí do 19? 5. 13 a kolik chybí do 20? 7. 3 a kolik chybí do 19? Tady možná někdo využil toho příkladu 19 minus 3 rovná se 16. 6 a kolik chybí do 18? 18 minus 6 rovná se 12. 3 a kolik chybí do 10, tak to je jednoduché. Kolik? Jasný. 2 a kolik chybí do 16? Třeba jste si tady takhle pomohli. A. 14. Tak, tady ke kterému číslu přidám 7, abych dostal 20. Zezadu jste mohli odečíst. Mhm, slyším. Ke kterému číslu přidám 5, abych dostal 9. Výsledek 4. Jaké číslo dám sem? 4. Tohle je hodně těžké, že ano? Ano, 0. Tady, Mm, 13, když by se to otočilo, 13 a kolik chybí do 17? Mm -hmm. Kolik mě radíte tady? Ano, slyším a tohle to je hodně jednoduché. Tak, řešení všude zelené. Možná s pomocí do možná jenom v hlavě, ale v každém případě, pokud to máte dobře, tak vám gratuluju.